hra, kterou si dáme, se jmenuje Čelovka, zahraje si Těňa a Bohouš. A prostě, že tady máme vlastně dva Michaly, takže tady Michalovi říkáme v průběhu představení Bohouš. Věděli, že dva chlapci se tam budou schovat a my společně vymyslíme dvě postavy, které oni musí po vzájemném dialogu přijít na to, kdo je co za. Tak pojďme, ještě chvíličku, ne? Když vidíte do klíci, kdo zále může, která si poslouchá, dobrý, pojďme si teď říct, jaké to budou postavy. Můžeme dvě. Dobrý, Patama, Pantau. Mačko, ne, ne, musí být nějaká buď žijící, nežijící, nebo animovaná. Mickey Mouse. Mickey Mouse, vy jste říkala Igmu. Igmu Jedmar, cože? Edvard, jo, 3 roky Edvard, to není špatný. Katy Perry, taky dobrý. Jenom jeden stačí. Ten 3 roky Edvard není špatný, Justin Bieber, co? Co myslíte, hoši? Justinovi Bieberovi nevím nic třeba. Třeba oni, jo? No, ale a z celou ruky není špatný, co? Z celou ruky Edvard, bych ještě se, ještě... Tak ještě, ještě, tak ještě pojďme bojovat, pojďme ještě zkusit. Karel Gott, Trautenberg, Šrek. Tvrdík tam byl. To, že důchodce z čeho? Chobotnice z třetího patra. Vinetu. Santa Claus. Vinetu není špatný Santa Claus, taky ne, co? Vinetu, jo. Takže Vinetu máme jako jednoho. Popřemýšlíme, komu ho dáme. A Ježíše? Švejk. Co tam Tomas třeba? Nevím, Tomas. Milhouse. Milhouse se svým snou. Ano, dál ještě. Švejk, anebo? Lenin, Kajínek. Kajínka to by dělali nedávno, že? To se dělalo, no, no, no. Takže máme jako Vinetu a pojďme ještě někoho. Petr Pan, to vůbec nejme, kdo je. Petr Pan. Takže to je nějaký pán, protože Muchomurka, anebo co? Čelka. Čelka má jako nahoře. Hermiona. Hermiona není špatná. Co? Hermiona. Hermiona. Oh, no. Hermiona ne. To je to Landa, že by to byl spán. Kdo je tu Landa? To není špatné. To dáme, no. A kdo bude kdo? Kdo bude kdo? Landa bude Deňa, ne? Co? Dáme jako Deňovi. Opačně, tak to rozhodněte, hoši, a já zatím už napíšu cenu. Bohuše je Landa a... Bohuše Landa, dobře. Tak je na mě tu. Dobře, tak já tady jako artista. Tak. Vy bude zkoušet, ale to se jde. Bohuše Landa? No. No, dobře. Geňa napovídá jemu, jako ty jsi Landa. Ano. Takže to začne si Čech to začne, jo, tím si vyne. To bude. To bylo opačně, ale se to může zjistit, co bylo lepší. Ne, to. A. Na. No, ale už je to radši, jo. To je to, ta banda. Dělíme, perfektní. Víš, mám to dát, já to dám pouze do mě prostě. Tak, co jsem já? Sedí si kam chceš, my vám to nasadíme. A hoši, po vzájemném dialogu musím odhalit, co jsou zač. Tam je jeden čas, tak tam je jeden čas. A slavil jsi 1. máj?
V Hrvatsku jasně, já vždycky jak je první majzí do Hrvatska. Tam je nás taková skupina, my si tam dáme dohromady, my se všichni plavky, mávátka, vole, a máváme na první mají v Hrvatsku, ty vole. No jak se tváří, jsi strašně vyměk v poslední době. Vážně? Vážně ti to? Ty jsi dobrý, ty vole. Co je? Hele, nedám si všechno. Tak chceš, že víš, co seš, ty vole? Pojď do prdele, jak to víš? Protože já ti řeknu jedinou věc, ty nejsi bílej jezdec. Ty jsi mu to řekl, když byl se ho nebo se mnou? Že se vyměk, že dostaneš přes dnešku, vole, a že žito. Tak to asi může vejít, ty vole. Nedostav kalousek, vejít, jo. Ale někdo dopije visku, to je nikole. Co? Někdo dopije visku, vole. Ty se opisky, vole, to ještě radši dál. A já vím hovno, já jsem na první máji v Korvatsku v Plavdách, vole. A říkám ti, když si dá opisky. Opisky? No. Já ti říkám všechny, jsi všechno jiného a ty nejsi bílej jezdec, ty vole. Já jsem bílej jezdec, ten jede tmou. Já jsem černý chodec. Aha, vole, korantin na výletě. Na výletě, člověče, už jsi dávno. To já rád. No, já půjdu kousek přírody, sundám triko, dvě větve, udělám si přístřešek a tam jsem na první na máji v Chorvatsku. Já jsem tě bez trika viděl už. Ty, co jsi mi říkal, ten návěř. Bez tím bradavky. Fakt. Máš hezký bradavky. Tak se jeden, ty vole, poradí druhý muži to a ty druhý muži řekli, že má hezký bradavky, vole. Já jsem něco, co chodí na prvního máje plavka, to pracuje a má to ušlechtilý bradavky, ty vole. Že nikdo se nekouká na mávátu, který má ruce, ale co mě jdu všichni na bradavky? Já se povám, že jsem nezmínil jako ušlechtilý, já jsem řekl hezký. A tak je to subjektivní, rozumíš? A mám ty, jo jasně, jo, ale ty bradavky mám na něčem, jo? No tak se jako na něčem jako něčem. Na těle třeba. Na těle, jako, ale jako předtím jako. Na těle máš bradavky. Já vím, vole, že mám na těle bradavky, ale mám je dál tyhle ty bradavky. Těch to mám je mejvaj. Asi tě za ně tahali. Mám bradavky dál, protože jsem žena. Ty jsi žena? Ne, viděl jsi někdy hezký bradavky u chlapa, vole? Viděl. U tebe? No. A máš teda moc pěkný účes, to ti musím říct, to ti spousta ženských musí tam vidět. Já jsem tofy. A ty jeho bradavky jsem neskoumal, ale můžeme... A moje si zkoumal moje bradavky? Tak to asi všichni viděli, ne? Že ty se, ty vole, já by se spal, jak to už vlastně víš, co se. No já ty bradavky, já se na ní zakládám. Ale už to bylo rychlý, víc. Tak zakládáš si na spoustě věcí, jsi takový správňák, viď? Aha, pozor, mám čtyři kamarády. No jo, jeden. Je, jeden řekl, běhá. No. Jeden má červenou čepici. Člověče nemá červenou čepici, má klobou. Ale ten první jde. Vole, Fogler napsal, že má červenou čepici, kterou tam se nešlo po hlavu. Jsem jeden zvyklejší bůh. Kdo to napsal? Nevím, jestli napsal Foglár. Já se tě ještě jednou zeptám. Slavíš ten první máj? Pozor, já ty bradavky mám malinko, vytahám je, mám kolegy šedivý chlouky. Máš tam žádný chlouky, kamaráde, to je geneticky nemožné. Aha, aha. Já jsem jakéž? Pojďte o těch bradavek dál, co mám, že se ti na mě ještě líbí? No. Jako mně se líbí tvůj charakter. Já miluju tvůj charakter, jsi prostě správně. To já mám charakter jako bradavky. A má libový boty přece, ty vole. Počkej, to jsem... No, boty mám libový. No fakt, ale. Tomu jsem se chtěl dostat. Kde se necháš to? Normálně zájemka z bodbati nebo kde to je? Nebo to je jako handmade, jako ruční výroba?
Já si nemůžu dělat vlastnoručně boty, protože celou dobu mám díky tobě, vole, tyhle ty ruce má hladko, vole. A jednou rukou ty boty prostě neudělám, vole. Mám je z teletiny. Jak? Soulavýho telete. Soulavýho telete? Já jsem našel telet, vole, jdu ti po příkopech, ty vole, tele. Říkám, co s tím, vole, vlastně se mu má hladko, vole, mezi očí, vole, já jsem na ty boty. A pak jsem se pokapal, vole, jeho krví svoje ušlechtří bradavky. Taky tak to bylo. Hladko, blbej. Ale já si myslím, že vůbec nevíš, kde jsou příkopy. Ty znáš! Já jsem takovej kousek od cíle, stačí to sundat a udělat takhle! No, já si myslím, že... No, zahledím, já už vím, že nechci radit, vole, ale dej se. Já jsem cizinec. To jsi teda. Černo. No, chodím pěšky. Černo, tady seš úplně pěšky, taky nechodíš. Takže jsem mulat. Ani oblečený, ani slečený. Já si myslím, že v kontextu této otázky by se spíš jako hodilo říct chytrá mula. Ale mula to úplně není. A je to tady mula. Už víš. Samodem. No jo. Já jsem oslík. Ale co dělá oslík, ty vole, v Chorvatsku s máma? Nejsem oslík než šleka. A víš, co se mi nejvíc líbí? Ne. Že se umíš vysrat na bohatství. To já rozdávám lidem. Ne, prostě ty vole to propadne, vole. Peklu. Všechno. Pláta, nesmysl, prča. A ty? Jo. To je a víš, a pak se na to celý podíváš a řekneš, jo, já jsem kurva. Jo. A já se zeptám, ten tvůj kámoš, Já mám kámoš. No. Tvůj kámoš, jakoby, vy jste se z začátku nevěřili, viď moc? Ne, nevěřili, my jsme spolu začínali. Drtící ruka, viď se, no, takže do češtiny překládá takhle. Drtící ruka, vole? Co to jako je, vole, fast hand, vole? Cože? Fast hand? Já nevím, jestli je ruka, vole, drtící ruka. Já se jenom zeptám. Já mám kamaráda, vole, já jsem v Chorvatsku a mám bradavky. Ale krás. Krásný bradavky. Chodím v půl těle. Ne. Jako zřídka, kdy. Já jsem tě do půl těla viděl tak třikrát, čtyřikrát. Akorát se zeptám, jako jak jsi s tím žije, že jsi jako byl, vlastně jsi byl počat v kriminále. Já jsem někdo, kdo vzniklo, vole, dobrodružství Kajíka ve sprše, vole. Ty jsi regulárně vzniklo v kriminále. Já jsem vzniklo v kriminále. To ještě. Jsi byl počat. A jestli tebe taková... Ty vole, který mají společný kriminále, ty vole. A jestli tebe taková legenda. Teď si byl, a co má společného? Kriminál, Chorvatsko a 1. máj. A tvý bradavky. To je něco jako slepej v kině. Já, vole, jsem byl počatý v kriminálu. Co to je, vole, za kriminál, vole, to teda nechápu vůbec, vole, kde to jako je, na jaký planetě, ty vole, že může být počatý, je chlapský kriminál a ženský kriminál, ty vole. Jestliže kriminály nespojíme, nebude to, ty vole. Ale co na to myslel nějak obrazně? Jo, on to myslel, to je možný. Takže já to nemáš. Aha, v táboře, na pionýrském táboře jsem byl spočat. Já jsem ten kriminál. Kriminál. Já nevím, co má společného pionýrský tábor s kriminálem. Možná si prožil nějaký jako nehezký tábory, toto se omluváme všichni, ale ty jsi tam vznikl v kriminále. Vzniknul jsem v kriminále, ne na vzniknul. Jako, co se mi na tobě nejvíc líbí? Bradavky. Bradavky, to nejde to, jakože, že se nesedeš, prosím. Si dovolíš, ty vole, na fréry, na medvědy, na všechno. Se fakt nebojíš, nebojíš. Medvědy, vole. A necháváš příjemnou pachovou stopu. To nikdo nevystupuje. Takže já se jako bojím medvědům, ty vole. Ne, ty si naopak, se nebojíš. Tak já mám pachovou stopu, že se nesprchuju. A hlavně, dokážeš za kámoši položit život. Fučí? Jo, to bylo my jsme jen. Dva, vole, já a on. No, tak... Pozor, my jsme hráli ve filmu. Cože, kdo? A ten film je z Chorvatska. Ještě? A co tam je, vole, 1. máj, vole?